A ještě teda vám řeknu, že ta řepa cukrovka, ještě nebyly stroje a když ji začali sadit, tak se z jara tak vpichávala do zemi od sebe, aby se už, když se bude plet... Ano, a, jo. A protože ten prastařeček, Jan Evangelista, měli dcery, tak to prostě dělali, a i dvoch synů měli, tak to dělali ty jejich děti. A jedna dcera, Terezie, Svobodná, tak onemocněla, ta ruka jí tak onemocněla, že s ní nemohla hýbat. Prastařeček s ní objeli všech doktorů, žádný nevěděl, co s ní, protože jako oni měli velikou družbu s tím Lichtensteinem, tak ten jim poradil výborného doktora ve Vídni, tak prastařeček s ním jeli do Vídně. Dojeli k tomu doktorovi, ten ji prohlédl, říkal jedině uřezat. A Terezka řekla, tatíčku, já si tu ruku nenechám uřezat, já radši umřu. No tak oni ji nenutili, tak říkali, Terinko, tak půjdem dom, sedli teda na vlak a potom jeli tady z Břecovy, asi šli pěšky, nevím. A no, došlo svatého ducha a šlo se na půjď do Marie Tálu. Tak oni se vypravili, to šlo dva dní tam a dva dní zpátky, tuším, že. A to Nedikovarová je jejich dcera, když už byli mrtvá, chudinka. A to byly jako Sařečková sestra. No a jak ta Terinka šla na tu půjď dva dní a říkala Terina, že byl takové horké leto, bylo jak hodně roku předtím a hodně roku potom. A jak šla ty dva dní po tém horku, tak ta ruka se jí uzdravila.